Vojín Hugo Za těchto hovorů líté vybroušenosti vešel na plovárnu důrovu muž asi padesátiletý. Jeho šlítka prozrazovala střehy šermířské a jeho ruce vězely v rukavicích. Byl oděn jako anglický myslivec a jeho royalistická tvář bez jizvy nesla tukový nádorek zvící ořechu nad úhlem levé čelisti. Dobrý den, řekl z oblaku vybraných stájových vůní. Dobrý den, odtušil mistr Dura. Konám cvičení, s nímž jste obeznámen a jež už z dostatek rovsteklila kanovníka, Poschovte mi, abych obeplul nádrž. Zajisté, nepohněvali můj hlas Abého, nechci vám překážeti. Odpověděl příchozí a usedl na stoličku, co plavčík nesa doutník v ústech čeřil hladinu bazén. Duchovní na druhém břehu založil stránku a odloživ knihu, opětoval pozdrav. Dobré jitro, majore. Domníváte se do posud, že schobývavost již osvědčujete vůči tomuto pošetilci nevýrazného ducha je správná? Ano, děl myslivec. Tělo cvik se zdá příhodným a jeho duch, jakkoliv je jen plavčíkem, je dosti hbitý, aby vám rozmanitě odpovídal. Mohl bych zabránit ti, aby nevstoupil do lázně, avšak přišet, spatřil jsem jej již pohroužena do vody a plovoucího. Proč mám rušit ti věci, jež trvají? Pa, vykřikl Abé. Býval jste vždy nadšenec času, ačkoliv je jisté, že pomíjíte věcí věčných. No dobrá, bude se vám odpovídat i z těchto chyb kniha, kterou jsem odložil, je dosti blízká, aby nám připomenula, co je strvání. Je stará dva tisíce let, majore. Dejte pozor, co chci říci. Pane, děl Důra, vyléza je z vody. Major nečetl vaši knihy a nebude ji čísti, ani kdyby byla ještě starší což je tak pošetilý, aby věřil, že staří oslové hýkají lépe. Přišel lovit ryby a vy, křiče ze všech sil, je zaháníte. Zatím major otevřel skříňku, již přinesl z komory důrovy, navlékl dešťovku na udici a vmetl ji do proudu. Nikoli, děl, Schledávám jakési zaujetí v těchto hovorech, a třeba by nebyly dosti ušlechtilé, připouštím je, neboť zaujetí jsou odlesk vášní. Co je z velikého mimo oblohu věčně modrou a vášně věčně krvavé?